milovníci příběhů a šťastného konce. Vítejte všichni u mého pokračování na Let's Play Darksiders a vítám absolutně všechny, kdo jsou online a nebo online budete sledovat záznam. Jsem i tak rád, že se díváte a doufám, že se tak budete všichni bavit. Naposledy jsme prošli celou pustinou až do samotného kolosea, samotné arény démonů. Do samotného Samuelce jsme získali dvě srdce od samotných jeho dám a momentálně hledáme třetí, které následně musíme získat i další, a už jsme získali přístup do temné věže. A má taky s námi namířeno, prý nám ji pomůže. Kámo. Tvůj koník se mi moc líbí. Ale buď hodnej. Já neublížím tobě, ty neublížíš mě a budeme všichni šťastní. Já jsem válka, kecal jsem. Au. Doufám, že to slušně bolí. Že jsem ho skalpčoval. Další odvážlivci. Jo, tak vy máte více koní, OK. Ale ne, zrovna nám to šlo tak dobře. Kamarád není na čem. Já dva malý. Tak ne. Si něco nechám. Efektivní. On je tam ještě jeden, ale nějaký zamíň. To také to, co já, oni... Mňá inteligence se nemá ráda. Ne, ne, vypadá to, že on jde po mně, ale on mu to brání. Já mohli něco za něj schovej.
když jsem byl já v jámě, vždycky jsem byl malej a ty velký, vždycky říkali, že mě rozdrží. Ale já byl rychlej. Tak, zdravé, jestli tady pek... A podle mě nedorazí, ale... To bylo jako kámo. Že neodejdeš. Tak jo, usadu ti paráty. Ty už tak zlej nejseš. Dalo, jsme vyhráli další kolo. Se mu to nelíbí, co? Rozstřelím všechny, kdo se mi postaví do cesty. You disappoint me, horseman. You look quite small from up here. You can look me in the eye when I kill you. Let's see how you fare, horseman. With only two legs to carry you. Jak si válče? Jo, tak ty budeš čárovat, jo. Máme to férové, ne? Ty vole, jaký nějaký rychlej. Mě ty tvoje bomby nezajímá, já tě tam pošlu taky. A jestli chceš lítat, mě musíš naučit, že budeš taky tvrdě dopadat. Ahoj. A já bych na něj nemusel být tak zlej. Nebudu dělat celou arenu, no, že ne, ne, ne. Jaký to vstává? A kombo na koníka, nevím. Pozastavil. Thank you.
If I didn't know any better, I'd say you were enjoying this murder fest even more than they are. Já nezbavila mě tě rada. Vůbec nevím, jak jsem na tom se životem. Budeš se bránit, nebo budeš kemrat. Ty vole, on dává bomby a... Tyhle, mě by zajímalo, jestli když mi dá bombu. Ale když mi dá bombu, tak bombu, ale jestli bych, kdybych to ubránil, dal můj zpátky, jako by se stalo. Nedám žádnou šanču. Takový dělo, až z toho koně spadne. Můžu zaměřit. Dobře, to bylo dobrý kombo, ale... Na něj posilně. Jenom čívám tu ať. Dobře kámo, dobře kámo, skončil. Už to nebaví. Máš dost. Válku neporazíš. Válka porazí tebe. Sorry. Tak jdeme, panové, zřejmě jsme dostali koníček. Doufám, že tu někde pobíhá koníček. To říká Lagi. Je tak zlej. That thing's lost its mind. Kill it. Enough, I said. Finish it. Run. I won't fight you. You fool! I order you to break that night. And if I refuse, you'll kill me. I'll take my chances. Já a zkáza jedna slova. Vyť chlapče. Are you not entertained? Skáza, válka a skáza se opět shledali. Útok mečem Montkého hřbetu jsou velmi ničivé. Pro připravení, přivolání či odehnání skáze stisky a tak dále i jdeme se volat jako mazlíčka.
odcházím, ale by mě se budu moc... Ne, ale on být. Tak asi z něj můžu spíš za to dobrovolně, tak. Teď, co jsem nechtěl, ale když už tak se podívám. Trafu. Dobrý, já vyhrávám. Je vás tady tolik, že by se vás člověk neleknul. Nebyl bojovinej typ, tak už bych to asi zdál. Chtěli, já čekám překvapení. Klamání, když máme. A jo, což jsi říkal? Nejde. Ja, vinul jsem. Tak já dopouknu život. Mám... To prosím vás mám u sebe. Jste vy jedny, obludy. Radši vzdali. Jo, jestli to měli palec první, dobře. Tak, tamhle tudy asi neprojdu. Asi nikdo. Tak se jedeme. To je. Kdy mě tvůra jet. Bych nedal. Ha! Bundal jsem ho taky! Trošku, prosím. Takže jsem to neměl, ale musím se otočit tam nechci. Ty si odpočítáš, šéfe. Tak, běžím. Tak, abyste byli jenom správně daleko od sebe, kluci. Je to začíná být malinko složitější. Počkej, počkej, vůbec. Vůbec, kámo, tudy jsem semka přijel. Tudy tady, tudy doprava, nebo dole. To vede tam a to vede zpátky. Rychle to, ale... Asi mě jsem nepustil. Je žužová díra, tady najdu hezkýho.
ta cesta okolo. Ale kdyby tam bedna nevydržela. Tak tady je absolutní lejna. Bomba. Tak teď jsem vlastně kam se dostat nemám a nemůžu a nechci. Ale jsem zmáčkl, nevím, čemu to bylo dobrý. Něco trefil. S tím to tak moc neudělám. Hodně blbej nápad, vole. Tudy jsem přišel, to je jasný, ale no, teď nevrátím, protože jsem... Tak to nevadí. Tak to je šmutnou linky, ale tady jediná cesta ven a tady zpátky tam tudy. Nebo lepší dát si cheat point, ale u mě hodí semka. To je geniálně hozený cheat point. Nevadí, já to oběhnu celý zpátky. Tak, někde v těchto místech si zavolám, jak to mám, což je retka. Kdybych vyšel tudy, tam je to za tu díru. To je ona. Tak nic. Okay, tak my vystřelíme na druhou vlnu. Tady absolutně nic není. Pepe. Někud. Nenad bych na tebe byl od Wulgrina, abych tě zkrotil. Tě tam můžu, jo? Prostě tam můžu. What? On mě to tady bourá. Jsem osrazil. Byl hustý bug, ale dobrý, já jsem půjdu koně v tu chvíli, kdy mě chtěl se dožírat.
a půl dílu. Moc jsem ostrej. A neměl bych já skočkat do něj, protože chybí, co se to povede teďka. Dáváme celkem slušně na prdě, že jo? Já se neotáčím. Já nemůžu používat jiný zbraně. Chodí pešej na kola, nejdívej se na něho, zase na něj koukne. Show your fucking head, man. I need to stay one step ahead of this thing, because I am not in the mood for picking your bones. Ty jsi chytrák, ale že bys mi nějak pomohl. Já nevím ani, jestli je vnímavý. A nějaký kombat to dělá. Vod nejistý je. A on se neproměl! Tady zežere. No, neplatí pravidlo schovávat, neplatí pravidlo okamžitě do bojový pozice. Aaaa! Tady jste nejde dojít. On je zlej. On je zlej. Jak... Jdeme tak. Se vrátil. Dobře. Prostě máme mu to tady. Nezaberu. Jdi do něj. Zesno. Tak on mě chtěl prohodit stěnou, jo, ani. Je hrozně rychlý zmetek. No je teplo, ale to mě nesvazí právě. On je takovej... Tohle ho bolelo tak. Já nemám... To není dobrý nápad. Já to zvolím. To já i zle jeden. Čeho mě chce sežírat za každou cenu tady. Jeď. Fuck je. Dobrý no, chce mi kvůli prostě vstříčí rozdíl. Super. Nikdo neřekl, že to bude snadný, já ne. Počkej.
Jo, tady je toto zasypaný. Nevíme, kde jsme totiž. Jsme přijali odsud. Bylo vtipný, že jo? Ano. Já ty ho mal. Nebylo hezký. Tady je double goliáška. Říznu hlavu, jestli nejdu cestu. In its mouth, right before it turned you into kibble. No, kurva, otoč se, ty z... Božáku. Jsme zabili první žížalu. Jde dál se brána dál. Well done. But that was only practice for the Stygian. The biggest and meanest of them all. To jsem se taky bál. Já myslím, že to je jediná brána otevřená, jakože. Tohle zasypaný, to jsme úplně poprvé sem přišli. To je semka. Teď jsme přišli tady odsud. Mě to teleportovalo sem a já jsem došel sem zase. Nevadí. To je jasný. Já jenom luknu nahoru. Kdyby on tam vyskočí sám. To kdyby náhodou. Zajímavý. Myslím, že pak bude vybraná. Dobrý, dobrý, ale jsem byl za fréra, ty nebyla, ne? Ty jsi skurví, no, teď. Nevím proč.
nemá problém, ale čas se mi sám jako vypne. Čekali. Jo, takhle tady máte jako bublika tam, jo, tak na co určitě. Je. Ježišmarja, my jsme v koutě, pomoc! Hledali nás do kouta, jak jsme čka psů. Je, tohle ten moc nebudu na to. Abych to měl nějaký ochladit. Promiň! Já se stejně nechám. Tady to bude zkáza a bando. Nádherný vohňostroj. To teď nejde. Ale to zase pláskou, kámo. Máš ještě jednu. Ježiši, mané. Jsme na tom hodně hodně špatně. Já nemám bobulu a to je nejhorší. To se počural. Jsem to viděl opravdu šeradně. Ježišmarja, proč jsem to zahodil? Tamhle ještě já dobře. Není. Ráži, to nevadí. O čtyř, o mě, jo. Já tam nikam vůbec nevidím, vole. Ty nebudeš mít štít, není bro. Štěstí, jak se... Ne, ty na mě nešáhej, kámo. Tady ty ho teď musím dát. Ale kdyby se dostal nahoru, byl bych tím vděčnej, ale nevíš, co ti říkám. Jo! To není super, počkej, vrůdí, kámoš. Teď jsme kámoši nebyli. Uva, já ostřelování.
Neberte vážně vůbec. Dokud se vám nebudu věnovat osobně, tak na mě absolutně kašlete. Tak to nedošlo, tady nikdo jde. Počkej, mě nechtěl vůbec trefit vůbec. Říkáme si to, jestli přijdou dole. Dávám si to, nevím jak, ale dal jsem si to. Vedle, pane Neo. Jde tu ještě jeden. Nejsem já nehorázný klikář. Tady s tou jamkou ničku na dříví. Jsem jí ale párkrát chytal. Já jsem na zdi, já nevím kam mám jít. Přijde tak ta, až tak prdeli. Podívejme na to na bojíšku. A tam jsme ještě jeden parkán. Jak vyskočí a ještě za obrachu. Tak já si ho přestřelím. Hele, tam by si vůbec nevšiml. To je záznamu asi vtipný, jak to mě mále mý době.
dvojka to jde, ne? Jsem takhle, když už to ví, až ví, jak vír. Tak, na bot, pro bot a do bot. Tak, na srandu nechám tady. Ten je zamířený asi. Olala. Tak, takže jsme válce, tak. Okay, my už jsme to nakombili. A mentálně bychom měli mít. Ano, takže máme pravý i levý a teď děláme střed. Bojevůdce máme dva. A prostě kaluž. Stejně museli podplavat, tady je to fejkový. Tak mohli máme jít tudy. Se tady ptám, proč je tady chodiště. Přišli, jo, tvrdíš. Nějaká cesta tam je asi. To kluci zaufalí, ne? Trošku. Jsme to po titánsku. Ne, nevystřelí. To se chtěl jako zrychlit, že bych zrychlil a vyskočil. Co omlouvám? Na tu blíže, jo? Nelíp. Nemůžu si dát koníka. Opravdu ne. Pak ne, ne, ne. To je krásný jatka. Vyhrál jsem. Třeba tam vyhrál. Nestávej, prosím. Já to vidím, ale musel jsem se napít kafe. Tak, zdarec, Mugrim. Bobojemová oblast. Tak, co tu máme, kámo? Máme tu 10 táců. To ne, máme 11 táců. Důležité, 50. Tak dáme tam slušný střely, bez konzerečně. Kámo, ten nesaneš. Rukavice, bonus 3, doplňuje hněv. Please take your time.
musím dodělat meč a musím dodělat kosu. Už máme úroveň 2, to pak topne na za pětku to půjde na level 3 a to zase. Tohle nemám, tady bude zraňovat. Tohle mě bude chránit, tak. Se mi to úplně nelíbí, tak... Tohle máme, to jsem rád. Tak tam jsem šťastný, že to je jenom tohle. Dáme to takhle, takže já mám dokončený kompletně vrhací vězdici, to je naplno. A za 500 se můžu jít klouzat. Jo, pozdující úder, ale tam můžu dát za... Když mířím a zpátky. Dobře, to nemůžu. Tak tohle je směšný. Tak, takže... A co ten na Tank Masters? A když si dám toto... Dám toto. A... Ha! Dobře, můžeme utočit dopředu, nemusí to udělat do země, jakože... Jo, jít před sebe. A no, dobře, nějak zahození. Round 2! Až se ty hajzlíku jede. Vidím dobře. A i padá to, že tady absolutně nic nebude. To neodálí. Je to jediný patron. Takže za ní je něco. Ně hrát, castle do Hopo, fajn. Zadní ten meč ad hlavu, aj. Mají spoutanou. Jak nějaké zvíře. Chci jí osvobodit. Nebojte se, nepustím jí. Vypadám se jak von Helsing. Tak to takhle srandám. Počkej, na to jsem lepší na to. Asi dám. Pick it out. Já ho nemůžu použít. Momentálně mě to teda nějakým způsobem nerozhodilo, nenaštvalo ani mě to smyslilo, nebo občas se stává ve hrách, že si občas něco upgradeujete na maximum a to v tu chvíli nepotřebujete. Smolaš. Ne, já jí měl pustit. Tohle jste zkazili, Joši. No, bude to asi práce. Hajzl jeden. Našel se Stygíce. Tak, užíme, co to Stygí je.
mám pár ruce ten meč, kámhle. Vedle pokouky stojí. Aha. A nějak je to nespolkne. Nějaká pancéřkovaná. Vůbec jí neirituje to, že bych chtěl nějaký blíži. Tam jedeš. Teď mi něco zajímavého. Ty teleportuje. No, takže najdeme stejnou rychlostí právě, to je ono. Nebo mikro, jen o mikro pomalejší než já normálně, ale jinak pak jen když bude jezdit, teď už bude jezdit dvakrát takový přišmat, to je standard. Já to rozbiju, padne to na ní. Mám dneska hodně špatný den. Nestáhla kůži. Mě to reduxovali na Alieno. OK. Na nějaká moži to ani nenapadne. Okamžitě je na šálu. Nebudete hrát po jídu, jo, dobře. Tohle bylo. Dobře jsem ji destrojoval. Pokary za ní. To je tam dva. To bylo blbý. Natočila kamera zrovna. Tak to zbrzdíš.
docela střídám, ale to bylo efektivnější. Sundala mě taky, dobře. Zevátkyně písku. Potěší půl toho králové. Vělý hudinného číslo. On se jí s krvavýma efektama. Tak, tím jsem teda jako na kousnu třetí srdce vyvoleného. Tento předmět nabitý a tak dále černou done Samuelovi. Za to pomůže k černému trůnu. A starý kámen s celem tím umožní další zdraví. 2, 4, 6. The power he'll get from them. I hope you know what you're doing. Dnes lidi chceme se do Samuelsu. OK. Jsme teda dokončili poušť. Je to teda bohužel nic moc zajímavého není. V okolí bojiště bose. To vede dál, ale to nevím, co s tím je. Pak dá dostat k jiný nudy. Zatím neumíme. Až to bude možné, tak se tam dostaneme. Zavadá fucking tower. Přijdeme se. To bych teda vystoupil jak největší. Občas jí zatočím, jako když ještě nejsem na něm, tak jako ještě spadnu. Nevím, jestli je tak myšlený, nebo tak není, ale dobrý. A kdyby to bylo fakt tak jako nějak úplně zašouknutý, jo. Najdeme, ale... Podle mě tady fakt není v rámci bojiště vůbec nic. Vlastně ani život, to je trestuhodný. Tady jeden magic na začátku mohl být. Se děje něco už, ne, tam padá písně. Se tam ještě bůh, kdyby tam něco jako jo, jenom efekt. Tam padá písek. The sun suddenly knows. Nic, jdeme za panem. Já semka nepustím. Pane Bublinu to zatím necháme. Nemáme mu co dát za litr. Ano, jdeme dobře, já vím, že jdu dobře. Tak, rád bych jsem se podíval na pár míst, který jsem teda... Proč už sebe nemám samopal? Tak,
ho tím nezabiju. To je trafný. Počkej, tak, dobrý. Tak, já se nechám kosu, asi se zkontroluju, jak jsem na tom s bojováním. Už budu mít dvojku. Budu mít jedničku, dobře. Něco pozitelného, není. Nevadí. Okay, nejdu špatně. Nejdu špatně. Musím prostě se jenom vrátit, jo. Byl by blbý odsaď se vrátit zase k Volgrimovi, abych si mohl teleportovat, protože... Asi to uděláme, protože tady... Vlastně ne, já si musím podívat ještě na toto. Tady odsaďhle právě teď nemůžu. Se mě ještě vrátit do té první části. Jebados, kamos. Jej, daranku. Tak to ne, aspoň jeho jsem se vybavil. Tady nechám spořet pár. Hustý multi kombo. Takže jste odpadli tak rychle už. Čeká od elity stráží, že vy živí. Ty seš opravdovej tvrdák, kám. Tak pojď. Já jsem podržel pravý, takže to prostě udělal sám, když se vypadal tak. A tam ti nezlomil páteř. A divně to ruplo. Já se podle mě nevrátím, ne? Vlastně. Tak tam mě čeká skurvaný výbor. On neexistuje, pro mě. Ty chceš něco, tak si pojď za mnou. No raid. A to beru. Se vám to uší. Já
váma projel jak Achilles. Na to nedošáhnu, že ne? To bude dobrý. On tě zašlape do písku. To byla metafora. Yes, I'm here, vole. Tak to tady jde, jak jakoby nikam stejně nevede, jo, jako, ale jsou tu zavřený vrata a lokace uzavřená, to nikam nevede. To je tvapný. Něco, já postřihnu tudíž. Teda tak jako myslíš. No, výborně, kluci, jen se tady zeskladujte. Tyjo, mohu si udělat s koně, mít formu koně. Tak jako, když to divně září, tak jako divně ptám. Nevyplašíme. Co bočte na kopti, kole. Hlavně bojuj. Kdo se tady nesměnil, no, to musí být perfekt. Tím asi je, ale... Kde? Tady je takový jeden cíl. Mrda. Kde bude jet? Ano, ano, já jsem se potřeboval vrátit semka. Ano, jak jsem říkal, je to tady mega obrovský. To jsme prošli v celým minulým let's play, který já jsem tady ukončil dřív. Tak, momentálně já jsem se dostal tamhle doprava. Tak, dámy a pánové,
Sorry, omlouvám se. Dámy a pánové, než se vrátím, než budeme pokračovat a než já to tady vyloučím, se budu muset omluvit a já se budu muset odskočit. Tak mi prosím dejte vteřinku, dejte mi chvilku a hned se vrátím. Budeme pokračovat. Tak já vám tam asi budu nechávat mapu. Tak dejte mi prosím chvilku, já se nevrátím a budeme pokračovat.
Omlouvám se všem. Zpátky můžeme jít pokračovat v lootování. A jak se zdá, tak to asi nebylo nejlepší místo na piknik. A to rozdělat tábor. Přišli bandité a asi mě celkem slušně vyhákovali. To se teda ne, kluci, tak takhle ne teda. Nezaměřím, já jsem vůbec nic. To nevadí, našli jsme artefakt. Říkali jsem, byl tady, tady tu je truhlatky najdu. Truhlatu není, není. Projedeme zbytek, ještě to tady určitě bude hodně. Možná najdeme i tu zbylou žižalu. Se nadíval, kdyby tady zbyla. Upuštěná sama bez maminky. Jsme všechno prošli v minulým let's play. To celkem sranda, protože jsme nesměli na otevřenou poušť. Jsme neměli koníka, to jsme získali až teďkom. To je větší zábava. Co to tady je, kámoš? Počkej, jak jsme to dojeli. Dobrý, tak jsme projeli. Když jsme sem přijeli, jsme prošli toto. No, bude toho ještě opravdu hodně. Tak. Wow. Lomek hněvu bezvadný, tak se nám znásobuje kombu. To téčko bude jako deal trvat. Takový satisfaction jako. Prostě fakt jako zdoláte bose a teď za to je prostě hromada odměn. Ale musím se poctivě najít, teda to je škoda. Výborně. To pak by se výšek bál. Kuda a to plavčali. Tady vlastně není vůbec nic nikde. Můžu vzít zpátky. A tu teď něco vyvedu. Vlastně ne. A tam jsem byl vzadu a to modrý ještě neumíme. Se jim šikovně vyhnu. Tu moře. Zajímala jedna jediná věc, co to je, jak se dostat tam. Je to dokonce vojevůdce, vypadá to, že tam je i cesta, ale... The Stygian's heart back to Samael. What other choice do you have? Ne. Škoda, kdybych se tak jako odměřil, kdyby to mohla být ta studna.
Úplně přesně, kdybych měl. Ano, tady nemám mít patr. Takže nevadí, já budu ne. Kdyby mi ani jedna nekousne do zadku. Bylo by to více než nevhodné. Ano, já vím, co si říkáte. A ono to nejde. Zajímavý, já úplně dvě stejné věci, když dělám zrychlení anebo skok, když já to samý. Zajímavý pak, že občas chce něco jiného, ať visí nebo tak dále. A něčem. A dobrý, jsme to našli. Tady byla někde ta studna, už ne tak daleko. A kdyby to, tak musím plavat, musím je doplavat. Takže on je to někde tady. Prostě to, tady spadnu. Mě to zatím pojedu semka a to. Tady někde musí být ten vojevůdce, to tady v tom je ten... Tady je to ta místnost velká, někde podle mě. Tak, už jsme to prošli teda. Tady to neprojdu, to se mi zase jistí. Můžu oběd. Hlavně důkladně, ať se na tu pouš už nemusím někdy vracet. No, tak ty budeš čarovat, jo? Vůbec nic. Řekámo. Trapný. Se umí kopat, tak jsem do tím na to nepřišel. Dobře, 1-0. Nehybej se. Tak, to by došel i druhýho. Ta první ta. A tady se tudy vědu ven. Já jsem nebyl schopen dojít, protože mě tam... Ona jí, ale nevadí. A nesem akorát zatáčel, když to. Já jsem nebyl schopen dojít, kvůli žalákovi. Žalák tu není. To nevadí. Přes pokoly, ano. Se rád dostal semka, úplně přesně. Že to zvládneš, jo, chci říct. Líp načasuj. To bylo. Já potřebuji vybušninu, a já nemám vybušninu. O, oh, lala, tady ne, kámo. Se hodím na tohle. Já to zaměřím.
jsou červený, o to nepůjde. Tamhle něco nahoře, ale to nevím co s tím. Padajlonky jsou modrý. A teď přibyli i jako tady odpouštějí červený a vůbec nevím co s tím. Tam jsem toho mocenky nevyřeškal. To nevadí, jdeme dál. Jsme prošli toto, ten hořek. A tamhle já se nedostanu. Možná dobrý, já to zkusím tady odstavit. Kamo, moc mě nechybí. Kouský, on tam fakt běhá po tom písku. Mě snaží ohromit. Tak, já se dojdu na tu stěnu z druhé strany. Je tam nějaká poušť. Možný, že tam i něco taky bude schovanýho, když tam pojedu koníkem. A přesně tady. A kdybych jen snad tím umřel, protože by mě sežíral on. Zrada. Tohle zrada, kámo. Potřebuji dostat tady za to. Tady. Ano, no, tak tady jedno. Chci dostat semka. Ty věže jsou zkontrolovaný. Jsme prošli, jsme už teď museli zapínat, aktivovat. To se prošli dál. To taky celkem zábava. Tady někdy vystřelím nahoru. Já od sebe nikudy ale neodletím. Tam já bych se moc rád dostal, ale... Tak bylo to, ale... My jsme na tom byli dobře, ale já jsem šel na špatnou stranu. Ups. A můžu toho koníka zkusit, ale nerad bych tady skákal, protože on skákat neumí. Dostat semka, ne semka, protože tady nic není a to je druhá strana toho. Vysad za to druhý. Tak přímo za nosem. Tak to mi žádnou radost nedělá. Z druhé strany je toto a tady jako nic není. To bych vylez teda. No a to otočení se měl skupem. Tak ho neodteleportuju. Nevadí. Jsem teda našel méně věcí, než bych sám čekal, ale tak to už je. Tak, víme, že jsme to aspoň teda teoreticky prošli. Tady dozadu. Tady prošli, že jo?
ne, hlavně se nikam ne... nestakni. No, já se nemůžu pomoct, ale tady fakt jako nic není už ví. Když je nabitá, tak prý získává i duše. Dobře. Jsme začali. Tak, to jsme to moc nevyřeškali. Jiná cesta je sem. Ta kam nemůžu vylíst. Zatím nevím, ještě budu potřebovat mobku, ještě budu potřebovat něco získat během jako postupu hry, takhle. To se nekoupím, to můžu před nějak něco získat, protože nevím co. Se jak má co jak řešit. Je třeba pan Vulgrim. No. Mapa světa nebo... Já vím, já mám jsem, ale neukazuješ mi, kde jsem teďkom, jako třeba, jo? Já mám vidět, ve který... A tady bleká, dobře, poušť, to jsme odhalili, chápu. Bleká poušť, Dobrý, dobrý, navadí, tak jdeme dál. Já budu šetřit, jdeme dál. Kolik máme, no? Dobře, to je dost. Je to speciální, no. Můžu mít rychlou lékárnu, to zatím nechám. Co je toto? Ano, ohnivý kůň. Ty tak tak nějak chápem. 8, 2, 9, 90, kolik? Ta díra tu nebyla, pocit. Nevím. Dobře, my se vrátíme. A na to kašlu. Sorry, on je to fakt mega, abych to musel celý prostě projít zpátky. Jako vlastně někam prostě vůbec nevím kudy, jak a tak dál. Já se zeptám tady místního průvodce, který to zná všechno dobře a nejlíp. Tak, máme jedničku, jo. Pětikilčko, to jsme by tomu moc dali. A kulomek, kulomek, no, to nestojí zhouba. Máme pistol, jo, chci říct, že jsem koupil výbušný střely, dobře. Tak jo, musíme dodělat meč. Do základ zvýšíme to, nesluči, ne? To je jasný. Meč už je naplno. Je to fajn. Tak jo, my jsme tady. Tady bysme tu Nemůžu dojít semka. Mám odhaleno, jo? Kde je pan Bubblegrim? Tak, já klasicky skočím semka dozadu, ať se tam dostanem co nejlíp.
Bravo, horseman. Even the ash crawling stygian. No, opravdu jenom málo kdo. Nebyla pod vodou třeba... Bez kontrolovali, ale nebyla třeba tady... Něco na rozbití, třeba vedna. Tak na rozbití vůbec nic. Dobrý, tak jo. No, nevím, co tamhle s tím, jako. Nemám bíč ani nic takovýho. Vlastně něco serióznějšího, chápete? No vidíš! Už to dlouho nevydrží. Pravím, tu skurvil. Nic tě nemluví. Třebu dostat combat core, aby se mi zvedla tady ta osa už taky. Hodnej kluk. Meč je brutální. Majlíku! Jsem doma! Maria tady nějak moc, ne? Ty vypadají tak jako hrozně nebezpečně. Asi tam to došlo taky neříká hýkám, ale musí říká titán. Co ta stránka mu tu říkám? Čiším malý. Jsem si vypnul zaměření a on se mi otočil o 180 stupňů. Kde? Prostě ne. To bude kletavý. To nechtěl. No tak to je čovinka. Ne, to nevadí. Tam máme vajíbušné střely. Podíváme, jestli nemůžu. Vypadá dá, ale jako... Kdyby to mělo výbušný střely, to se mi kámo nezdá. Myslel, kámo, vážně, že ne? Možná se mi nezdá, ale možná to bude ještě trvat. Možná to není tak, jak se mi zdá, ale to není. A navíc, kdo by levloval tady ty debílky? Paní nechce kurva utíct.
No vidíš to, to je někdo aspoň hodnými velikosti. Kámo, kam jdeš? Byl naprostý ignorant. Ale dobře. To když na to chlap nesvá koule. Kurva! Se nevšichni, dobře. Ne, to nevadí, my jsme levelovali, my jsme prostě získali level, to jsme úplně jedno. Tak, on základní triple combo. Ah, on si přišel na mnou, dobře. No, dobře, že potřebuji levely. Ale no tak, myslím. Nebo jestli jak jsem zumřel, tak mě teleportoval k sobě. Ano, se získala double level. Pokud se to ne, jako. Ale bohužejme, pane Samuel, se někdo mi tu chce nabít do rozbít hůbu, pomoc. Tak to zdali, tak jdu po níž. A ne, on je to největšího parkanta. Tak já si můžu zebrat svýho. Jú, tam je tajná stezka. Nikam nedoletěl. No tak frajer si myslí, že mě tady rozbombí. Já jízle jeden. Moc zajímavý duel. Já mám lali. Tak vidím, že hraju Diablo, ale to nevadí. Kamo. A ti vody aspoň na závěr, že tady mohli kluci, že teda to z toho vyváří. Takže pouští jako... Celkově se pouště levelovalo dobře. A když už, tak jako jich bylo pak jako... jako kotel, ale... Má minimum nepřátel. Takže pak jenom šli a jako 10 a nevím nic. Nebo moc nepřátel. Velká k ničemu nuda. Já doufám, že... Příští cesta za jeho vyvolenou, za jeho srdce bude nějaká zajímavější. Abych si nějaký výlet někam na nějaký odpuštěnej ostrov. Tak, srandu se ze mní nedělej, kámo, konečně tady je Blados. Na to kašlu, jdeme dál. Tak. Dámy a pánové, jak vám jistě došlo, tak pomalu jistě budeme končit, protože to opravdu hrajeme zase dlouho. Donesli jsme tady panu Samuelsovi srdce jeho vysněné dámy, může to jedno, jeho srdíčko, tak jsme splnili 3-0 a doufám, že příští cesta bude nějaká zajímavější, protože ta pouštba je opravdu nudná. One more. Just one more, and then more. You get your tower. Silitha's web-infested lair is far across the great chasm in the Ashlands. Ruin has yet to regain much of his strength, but he will make the distance. As for Silitha,
Just get there, and she'll find you. The Broodmother is a collector of sorts. Most who enter her realm, she feeds to her young. The one she takes an interest in. Ah, those are the unlucky ones. Those she keeps alive, and they can live a long time. Long enough to tell her things. You could say she collects stories, information. What stories will she tell me about you, Samael? Careful, or your ending will be a tragic one. Sometimes the hero dies in the end. But Horseman, I like stories that have a happy ending. Now bring me the final heart. Bu bu bu. Kdyby si jednomu nahnal strachu, strejdo. Ne, to je myslím tím dobrý konec. Já vám dám a panu přece slíbil šťastný. Dobře. Most duší. Válka nyní může používat dříve neaktivní mosty duší. Neaktivuješ je tím, že na skáze povedeš mezi sloupy. A takže se můžeme teleportovat. Už vím, kdo to je. Ten pouští byl jediný, zatím jsem si všiml. Je to jasný. No nic, slíbil jsem vám příběh bez šťastného konce, tak doufám, že to dodržím, protože mi to tady začíná pan Samuel docela dost zkazit. Tak, doufám, že si to necháte přijít i příště. Pokud se vám to nějakým způsobem líbilo, dejte mi like nebo odběr, v případě dejte koment, co si o tom myslíte, nebo nechte koment, co si jiného mám s vámi já zahrát, a v té době se mějte krásně a zase někdy tady v Darksiders. Nazdar!